Ahoj, v dnešním prosluněném díle v rakouských Alpách se zaměříme na výběr lyží. Není to úplná sranda, tak pojďte na to. Na trhu máme velké množství výrobců a typů lyží. Zaměříme se na každou lyži zvlášť, každá lyže je specifická. Začneme s lyží slalomovou. Na slalomové lyži se vám bude nejjednodušeji zatáčet, proto bych vám určitě slalomovou lyži doporučila k vašemu začátku. Určitě jste si toho všimli i v televizi, že na slalom a obří slalom je potřeba jiný typ lyže. Obřáková lyže je specifická tím, že je mnohem delší, má delší rádius, samozřejmě oblouk je delší. Na této lyži se vám bude hůře zatáčet, je potřeba větší rychlost k tomu, aby lyže pracovala. Typ obřákové lyže bych doporučila lidem, kteří už jsou si jistí ve své technice a chcou se posouvat dál. Takový zlatý střed mezi slalomovou a obřákovou lyží může být lyže univerzální. Já jsem tento typ lyží nikdy nevyhledávala, ale pro lyžaře hobíka to může být ideální varianta. Vyzkoušejte, uvidíte. Jako poslední typ tady máme lyže freestyleové. Lyže freestyleové jsou specifické tím, že máme zahnutou špičku i patu. Jsou dělané na snowpark, tudíž na sjezdovce si s nima moc dobře nezaližujete, protože nemají skoro žádný rádius, v oblouku vás moc nepodrží, jsou velice měkké, ale na vyblbnutí ideální varianta. Druhý lyží už znáte, jejich výběr určitě nepodceňte. Když přijdete do obchodu, vidíte tam stovky párů lyží. Není to levná záležitost, když si kupujete auto, taky nad tím přemýšlíte. Za mě, než si lyže koupíte, určitě si je vyzkoušejte. Vyzkoušet lyže už si můžete na spoustě míst, například skytest, půjčovny a tak dále. Je to velice důležité, můžete si lyže vyzkoušet na vlastní kůži, zjistit, jestli vám sedí nebo nesedí. V obchodech potkáte spoustu odborníků, kteří vám poradí s výběrem lyží, například jakou délku, rádios, typ lyže je pro vás ideální. Je to mnohem lepší, než si lyže vybírat individuálně. A nebo se zeptejte přímo mě v našich komentářích, já vám moc ráda poradím. O lyže je potřeba se starat, jako o každou jinou věc. Není na škodu si lyže před sezónou zanést do servisu. Jednak kvůli vaší bezpečnosti, že vám se řídí vázání, nastavení, ale také kvůli tomu, že prodloužíte životnost vašich lyží. Hrany, skluznice, je to důležité nejenom kvůli tomu, že vám lyže jedou rychleji, ale chráníte si skluznici. O lyže se samozřejmě můžete starat sami. Já jsem měla to štěstí, že se mi o ně staral servisák, ale není to nic složitého. Buď máme vosk tekutý, který můžete použít i na sjezdovce, nebo máme vosk, který musíte zažehlit žehličkou, což se logicky dělá lépe doma. Voskování lyží není jenom kvůli tomu, aby vám lyže jeli rychleji, ale chrání vám skluznici. Závodníci mají lyže dělané každý den, nejlépe dvakrát, třikrát. Pro běžné rekreační lyžeře stačí jedenkrát za týden. Pyskou sluznici poznáte podle toho, že není už černá, ale spíš šedivá. Povětšinou to bývá podél hran. Je to z toho důvodu, když máte přemrzlý sníh, ta lyže pracuje a ten sníh vlastně dře tu skluznici. Určitě nezapomínejte i na vaše hrany. Pokud je sezovka ledovatá, zmrzlá, s tupýma hranama si moc nezeližujete. Naopak, když je sníh moc měkký, s přeostřenýma lyžema je to taky nebezpečné. Zlatý střed. Teď už radši běžím, nebo mě přijede rolba. Čau. A ty, nezapomeň odebírat náš YouTube kanál, jinak tě čeká... Yeah.